Je 3. února, jsme ve studiu, točíme single. Teď on tady přijíždí kamarád ve svém velkém autě. Kamarád. Pro Štěpán. To byl záběr z kapsy. No, tady přijel Štěpán do studia. Krásný. Co je, vole? Já to si bacha, vole. Takhle v pohodě vyběhneš schody, vůbec nejsi zadejchaný. A pak jsme teda v tom studiu už. Čau. 76%. Nazdar. Vašek vystříhal. Jo, ty obrázení, já si říkám, co tam točíš, jo, točíš tady. Hele, pro zpěváky jedině, doktor Vincent. Přesně tak. Ty taky? Jo. Tady je Jury. Kytara se mi ladí už. Pavel ladí kytaru. Nebo je basu. Já se pojď zůbej si kratě, já bych tě vrátil, já jsem říkal, to je ta prvka. Ještě, ta dětská. Jurda si koupil novou basu. Krásná. Fender. Fender Precision. No teď to je Jurda, ne? Klasický. To je Pavel. Jen. A roztáčíme. Můžu tam jít? Ještě natočíme toho mistra. Točíme tsunami!